vás tady všechny vítám. Já jsem si připravila prezentaci, jelikož jsem byla o nás vyzvána paní, která pracuje v knihovně, abych udělala přednášku o ajurvédě, takže jsem tuto prezentaci směřovala vlastně tady k té výzvě. A chtěla bych tak ve stručnosti jenom říct, čím vším se asi ajurvéda zabývá. Na úvod bych řekla, že ajurvéda je komplexní životní věda, která vychází z přírodních zákonů matičky země a vesmíru. A jednodušeji řečeno je to věda dlouhověkosti. Slovo ajur znamená život a veda je věda. Je to lékařství staré Indie, jehož poznatky byly zaznamenány léčiteli čarakou a šušrutou. Čaraka byl lékař, který se zabýval vnitřním léčitelstvím a sušruta zpracovával, zaznamenával spisy o chirurgii. Prověřeny tisíciletími tyto zákonitosti fungují dodnes. O tom se přesvědčil i náš první šířitel a překladatel, pan doktor Vladimír Mirtner, který si na vlastní kůži vyzkoušel, jak funguje ajurvéda, její techniky, a rozhodl se šířit poznatky mezi lidi naší země vlasti. Také já jsem se zařadila do dlouhé řady lidí, která své problémy řešila vlastně ajurvédskými technikami, zákonitostmi a bylinkami. Těmto mým problémům již na začátku předcházela pomoc mého učitele Pala Hložky, který mi mimo jiné pomohl určit mou přirozenost neboli prakrty. A vlastně tak jsem znala směr, kterým se ubírat při léčbě nebo řešení problému. Ale abych nepředcházela, začala bych od začátku. Propojením vnitřního a vnějšího světa ajurvéda vysvětluje pěti prvky. Já jsem si tady připravila nákres. Jsou to prostor, vzduch, oheň, voda, země a k tomu ještě prvek šestý duše. Když prostor zahustíme desetkrát, vzniká vzduch. Pokud ten zahustíme desetkrát, vzniká oheň. Oheň zahuštění desetkrát, vzniká tekuté skupenství voda a desetkrát zahuštěná voda nám dává zemi. Pokud propojíme prvky prostor a vzduch, vzniká vítr neboli váta. Pokud spojíme oheň s vodou, vznikne žluč neboli pita. A pokud spojíme vodu se zemí, vznikne sliz neboli kapa. Vítr, žluč a sliz jsou české názvy, které nám pomohou lépe představit si vlastně, co ten prvek obnáší. Tyto tři skupenství, vítr, žluč a sliz, si nazveme jako regulátory nebo dosha. Tak jak jsem je vysvětlila, že vychází z přírody, tak jsou taky všechny tři tyto prvky zastoupeny v našich tělech a jsou zastoupeny v různých poměrech, teda, a reagují stejně jako v
přírodě. Pokud venku například prší, i v nás se více zdržuje voda. Pokud venku fouká vítr, v nás se taky zvedá vítr. Pokud venku se ochladí, my pocitujeme chlad také. Tady jsem se už dotkla vlastně vlastností regulátorů. Ayurveda má 26 vlastností regulátorů, a tyto regulátory vlastnosti si rozděluje mezi tyto tři. Tyto vlastnosti si rozděluje mezi tři regulátory. Já jsem si je tady vypsala, ale nebudu je jmenovat všechny. Vidíte, je tady vypsané, já se soustředím jenom na některé. Tyto regulátory budou potřebovat opačné vlastnosti, než je tady máme vypsání. A jedním z více důvodů je uspokojení jejich potřeb a tím předejítí vlastně nemocí a nerovnováhy regulátorů. Nyní bych ráda vyzvedla některé vlastnosti a nemocí jednotlivých regulátorů. Člověk, u kterého převládá typ vítr, bude mít potřebu, takhle, je to regulátor, který je suchý, chladný, takže bude mít potřebu tento člověk, který má vlastně suchý, chladivý nebo chladný, tento člověk bude potřebovat více tekutiny nebo více pití, jíst těžší jídla, mastnější, bude mít rád teplo, nejlépe vlhké, což je třeba parní sauna, a budou mu velmi dobře dělat olejové masáže. Tito lidé, jak v přírodě, když vítr vlastně fouká, pohybuje se všude, takže tito lidé rádi cestují, mají rychlé pohyby, taky zapomínají, mají chaotické uspořádání věcí, chaoticky přemýšlejí, skáčou z tématu na téma. Pro tyto lidi je dobré mít nějaký uspořádaný denní režim. Orgány větru mám tady na další stránce. Já nebudu zase přečítat všechny ty orgány. Hlavním orgánem větru je tlusté střevo. Nejdříve vlastně u tohoto člověka se projeví problémy v tlustém střevu a taky nervy. Nervy reagují vlastně u tohoto člověka nejdříve. Ty nemoci toho tlustého střevu vlastně jsou to hemeroidy, pak je to vysoký krevní tlak, bolesti na zatkající kloby, bolesti bedrení páteře, problémy s hlasivkami, koktavost, třes, mražení,
křeče, škubání ve svale. Ze smyslových orgánů má být na starosti sluch, které máme zaznamenané. Vítr má na starosti vylučování z těla a má vlastně velký vliv na další dva regulátory svou rychlostí. Taky u tohoto regulátoru je důležité udržet si nějaký denní režim. Dalším regulátorem je žluč. Je to horký energetický regulátor. Regulátorem je žluč, je to horký energetický regulátor, je taky vlhký, takže horký, vlhký a energetický, jakože je to jediný regulátor, který má v sobě vlastně hodně energie tepla. Zabývá se převážně trávením, zpracováním živin a vlastně transportem těchto živin do tkání a krve, do krve a tkání obrátky. Je zdrojem veškerého tepla v těle. Tito lidé budou pít, jelikož je vlhký, tak budou pít trošičku míň tekutiny jako vítr. A potraviny méně mastnější teda. Jejich tělo má sklon k překyselení, tady u tohoto regulátoru, proto i tito lidé, jejich stolice, moč i pot jsou cítit kyselým. Povahově tyto lidé jsou ambiciozní, hádaví, puntičkáři, sebejistí. Jejich hlavní orgán nebo jejich hlavním sídlem žluči je tenké střevo. Mohou tyto lidé často trpí průjmy, hlavně vlastně v teplých obdobích, kdy je trávení oslabeno. Potom je může provázet problémy s pálením žáhy, mají skloní k zánětům, horečkám, problémy s krví a kožní nemoci. Ze smyslových orgánů zde je vlastně zrak ze smyslových orgánů. Takže taky u tohoto regulátoru je důležité dodržet nějaký denní režim. Dalším typem člověka je sliz. Tito, nebo regulátor, kterého převládá sliz, je to regulátor studený, mastný, takže tady vlastně tito lidé taky budou potřebovat trošičku tepla. Tento člověk bude nejméně pít. Sliz má na starosti vlastně zvlhčování tkání a zhromažďuje stavební materiál na výstavbu a tvorbu tkání na obnovu, tedy tkání, šlach a kostí. Tento regulátor shromažďuje nejenom živiny, ale taky může shromažďovat toxické látky, proto by tento člověk si měl častěji provádět a asi ho čistit. A tento člověk nejenom shromažďuje v sobě, ale taky navenek, dokáže zhromažďovat majetek, má různé sbírky, označku a poplení třeba a tak dále.
tito lidé by mě, jo, jsem říkala, jo, by měli pít nejmenší množství tekutin, neměli by používat tuky, sladkosti a soli, měli by vyloučit vlastně i minerálky ze svého jídelníčku a měli by podpořit trávení, protože tento regulátor je hodně pomalý a vlastně i v tom trávení, takže podpořit trávení. Pro tyto lidi je vhodné pohybovat se více, čím víc vydává tento člověk na pohyb, tím vlastně si podporuje odolnost proti nemocem. U tohoto regulátoru je vhodné taky nesnídat nebo jíst malé snídaně. Jeho hlavním sídlem slizu jsou plíce a částečně i žaludek. S nemocí trpí vlastně problémy se slisnicemi, alergiemi, rýmami, astmaty, taky těžkými nádorovými nemocemi a taky zahušťuje krev. Ze smyslových orgánů má na starosti čich a chuť. I tento regulátor by bylo dobré, kdyby dodržoval určitý denní režim. Vlastně vzpomínala jsem to u všech regulátorů, ten denní režim, tím mám na mysli, jak tyto regulátory pracují během dne, jak v nás, tak i v přírodě. Tady bych to vysvětlila asi tak. Tak jako ráno sluníčko vstává s malou intenzitou, teplnou intenzitou vlastně, tak vlastně začíná i náš den tím, že máme málo trávících šťáv. Sliz má svou pracovní dobu od 6 do 10 hodin a snídat ráno je vhodné tak mezi 7:30 a 8:30. Buď teda malou snídaní a někdo, kdo nemá chuť, tak ani nemusí snídat, to vůbec mu to nevadí. Od 10 do 14 hodin nastupuje regulátor žluč a vlastně, když se podíváte na sluníčko v tuto dobu, má nejsilnější žár, tak taky v nás trávicích šťáv už je vytvořeno hodně a zvládneme vlastně největší jídlo dne. Poslední regulátor, který vlastně pracuje od 14 do 18 hodin přes den, je vítr. Ten vlastně už taky slábne u něho to množství těch trávících šťáv, takže už to jídlo nebude tak vydatné. A bude tedy to jídlo menší než polední, ale větší jako snídaně. Jistě jste si z tohoto povídání všimli, že Ajurveda vlastně nemluví o svačinách. Svačiny neuznává nebo nepreferuje. Jsou příčinou mnoha problémů a potíží. Je to taky možná z důvodu vlastně dokonalého zpracování živin z těch třech jídel, které máme, a taky orgány si musí odpočinout mezi těmi jídly, takže to jsou vlastně takové hlavní důvody. No a po 18. hodině dochází již k regeneračním činnostem těla, proto vlastně už po 18. hodině nepřijímáme žádnou potravu a během noci se vystřídají všechny tři regulátory v
regeneračních činnostech a končí jejich regenerační činnost v 6 hodin ráno a končí ji vítr svým vylučováním. Ajurveda kromě denního režimu a režimu sezónního a životního vlastně je teď zase. Ajurveda kromě denního režimu rozlišuje ještě životní režim a sezónní režim. Tak. Nejvýznamnější vliv na nás má režim sezónní. Tady ten sezónní režim vlastně začíná, když to vemu od kraje roku, tak je to od půlky ledna do půlky května, kdy vlastně svou činnost nebo svou práci má sliz. Pak je to od půlky května do půlky září je činnost žlučí a od půlky září do poloviny ledna je zase období větru. Další významnou složkou související s regulátory jsou chutě a koření, které významně ovlivňují regulátory a ty pak působí na naše zdraví a spokojenost. Ajurveda mistrovským způsobem využívá koření a dopřává nám tak labužnický požitek z připraveného jídla. Neméně důležitou podstatou je, že koření významně napomáhá vstřebávat a využívat živiny do těla, ale také podporuje trávení a trávící oheň, což je taky velmi důležité. Nezapomínejme taky na chutě, které výrazně ovlivňují regulátory a tak vlastně stimulují jednotlivé orgány. Tady jsem si připravila to tam bude držet. Takže pro vítr tady ty chutě nebudu všechny přičítat, ale pro vítr vlastně vyrovnávací chutí jsou šipky směrem, nebo pro všechny regulátory vyrovnávací chutí jsou šipky směrem dolů. Většinou regulátory máme navýšené svým způsobem života. Takže když dáme tady tyto chutě směrem dolů, tak nám vyrovnají ten regulátor do té naší přirozené roviny. Pokud by se stalo, že regulátor by byl snížen, tak vlastně vyrovnáváme ho zase směrem nahoru těmi chutěmi. No a po dobrém jídle a labužnických chutích by člověk měl vlastně dbát na očistu nebo takový úklid těla, protože lidé hodně dneska se soustředí na to, aby jejich tělo bylo hezké nebo čisté zvenku, ale vlastně vevnitř to tělo je zanesené. Očistama se prostě nikdo nezabývá. Tím mám na mysli takové očisty, kdy se odstraní z těla áma nebo nakoupené nečistoty, zbytky jídla,
nestrávené potravy a životní zkušenosti. Tyto očisty se většinou provádějí na přechodových obdobích, což je jaro a podzim. A provádějí se vlastně technikami, které jsou přístupné pro každého a úplně obyčejnými metodami, jako třeba jenom teplou vodou, slanou vodou, nebo taky bylinkami se můžou provádět. Očisty se provádějí vlastně z toho důvodu, že se předejde různým problémům, potížím a nemocem. Nejnáročnější očistou, kterou Ajurveda provádí, je očista nebo metoda zvaná pančakarma. Je to proces, kdy vlastně se provádí několik očistných metod za sebou a pomocí nich se zbaví vlastně člověk ámy. A tato metoda se provádí většinou už u případů, kdy člověk má vážný nějaký problém nebo těžkou nějakou nemoc. Neopomenutelnou součástí očistí a současně i takové relaxace jsou masáže a mandlová terapie. Ajurveda provádí několik druhů masáží. Tady bych ráda se pozastavila u speciální ajurvédské masáže, při které určitými tahy nebo způsoby se uvolňují nečistoty z těla tím, že se vymačkávají nebo masírují se takovým způsobem, že se ama ze svalů a tkání odvede do lymfatického systému a odsud z těla ven. Tyto masáže se provádějí většinou oleji a ty oleje jsou přímo určené na typ člověka, který je mu předem určen. No a marmová terapie, co to vlastně jsou ty marmové body? Jsou to uzlové body, kde se schází mysl a tělo. Nejsou viditelné, ale jsou dosažitelné na dotek. A proto přes ně můžeme vlastně stimulovat celé tělo a uvádět ho do rovnováhy. Toto seznámení s Ajurvedou bych uzavřela krátkým povídáním o relaxačních nebo sklidňujících technikách a energetických cvičení. Je to důležité si každý den najít chviličku na to, aby se člověk trošičku jakoby sklidnil, nejenom mysl, ale taky tělo. Jednoduše řečeno, tak trošku zharmonizoval. A je spousta způsobů, jak se člověk může zharmonizovat. Já osobně používám dechové cvičení, kdy vlastně si sednu a snažím se nadechnout vzduch až do břicha a zase pomaličky vydechuji. Pak jsem vyzkoušela výborné cvičení Borise Tichanovského, s kterým mám taky výborné zkušenosti, které vlastně již za týden uvolnili problémy, které jsem měla se zády. Takže to můžu taky vřele doporučit. A v neposlední řadě určitě cvičení pěti tibetanů, které já osobně cvičím 4 roky a které mi vlastně velmi pomohly vlastně ze stavu, kdy jsem byla strašně unavená a tady toto cvičení musím říct, že mě pomáhá dodnes. Každý den si cvičím těchto 5 cviků a
Jsou to jednoduché cviky, které se dají zvládnout, odcvičit za čtvrt hodinky. Opravdu ten člověk, pokud chce, tak těch 15 minut si na to najde. No a tím bych vlastně uzavřela svou reprezentaci.